takhle hezké odpoledne, dovolte mi, abych i já vás přivítal na tomhle krásném setkání u příležitosti 150. výročí založení gymnázia Jindřicha Šimona Bára. Já jsem na střední školu chodil v letech 1995 až 2003. To bylo v době, kdy prezidentem republiky byl Václav Havel. Na gymnáziu jsme sledovali třeba olympijský hokejový turnaj v Naganu, konkrétně při zeměpisu semifinále s Kanadou, to si pamatuju. A taky si pamatuju, jak jsme tak trochu nešťastně už tehdy koukali z oken budovy na to, jak se vedle bourá pivovar, tam, co je teď Kaufland, a ten pohled tam zůstal podobný, jako je tam teď. Mně osobně studium na gymnáziu doslova změnilo život, protože během těch 8 let jsem tam potkal svoji manželku, dlužno podotknout stále ještě současnou manželku, se kterou máme 2 děti. A asi to nebyl úplně špatný nápad, protože i po těch letech si občas říkáme, že se máme rádi. Dneska ráno ne, po obědě už zase jo, takže asi standardní vývoj. No a přestože žiju v Praze a jsem na Chocko, se k mé velké lítosti zas tak často nevracím, stále se považuji za patriota, choda, určitě po meči. No a proto jsem byl moc rád, že jsem se mohl zúčastnit v téhle své pro mě asi nejpřirozenější roli oslav 150 let výročí založení gymnázia Jindřicha Šimona Bára. Protože musím říct, že ve svém profesním životě potkávám spoustu lidí a nemyslím si, že mnoho z nich se může pochlubit tím, že chodilo na střední školu s takhle dlouhou a krásnou tradicí. A právě proto, že máme za sebou všichni studium na téhle opravdu výjimečné střední škole, na tomhle gymnáziu, tak jsem si říkal, že by bylo úžasné mít možnost pohovořit v rámci těchto oslav s lidmi, kteří jsou ve svém oboru výjimeční, úspěšní a studovali gymnázium, pochází nebo studovali v Domažlicích a dnes se sem mohou vrátit a podělit se o své zážitky, příběhy, zkušenosti a tak dále. Ostatně sami to uslyšíte. No a tak mi teď dovolte, abych pozval na pódium prvního ze 3 hostů, budou celkem 3, a doufám, že i vy se třeba v závěrečné části našeho povídání zapojíte do naší debaty dotazy, připomínkami, vzpomínkami, čímkoliv, čím budete chtít. I čím víc to tady v sále MKS bude žít, tím lépe pro zážitek nás všech, alespoň v to pevně věřím. No ale už dost mluvení pouze toho mého, dovolte mi, abych v tuhle chvíli přivítal na jevišti svého prvního dnešního hosta. Je to dáma, která vede castingovou agenturu, tu založila už dokonce krátce po revoluci v roce 1989, věnuje se tedy filmovému a teď už i, jak jsem zjistil, divadelnímu castingu. Je to dáma, která miluje cestování a je také literátkou. Dámy a pánové, dovolte, bych přivítal na pódiu paní Soňu Ticháčkovou. Soňo, dobrý den, posaďte se, prosím. Ano, odložte si určitě ty spousty materiálů, dostaneme se k ním a já jsem moc zvědavý, co jste si to vlastně přinesla. V kterých letech vy jste vlastně chodila na gymnázium Jindřicha Šimona Bára? No, chcete to vědět opravdu? No. No, od roku 79 do roku 83. To jsem se narodil. No, to jsem právě nechtěla zvědět. Proto jsem se tomu chtěla vyhnout. Ne, to byly krásný roky, no. Byl úspěšný. No a tenkrát na gymnáziu chodilo se kouřit na záchody, chodilo se za školu. Víte co, v té době to byl jeden z nejtěžších gymnázií vůbec v celém kraji. V celém Plzeňském kraji, takže my jsme si vůbec nedovolili. Ne, my jsme si vůbec nedovolili vůbec nic. Jako to bylo tak těžký gymnázium, že opravdu jsme jenom dřeli. Nebylo to jednoduchý, ale zaplať pánku za ty dary. Ono se vám to zase promítne do toho života potom dál a nějak z toho čerpáte. Ale to jsme si vůbec nikdy nedovolili, takovéhle věci. Ne. To si nedovolili představit. No, dobře, no. Víte co, to jsou ty leta, co jste mi řekl, když jsem se narodila, já jsem skončila gymnázium, takže dobře. Asi tam se míjíme. Dobře. Nějaká třeba vzpomínka na nějakou třeba, řekněme, nejhorší školní fotku? Je tam něco takového? To ne, fotky jsem měla vždycky hezký. Fotky byly hezký. Vzpomínky jiný byly
ještě horší, jako na různé... Jako... Jo, zabrousíme tam, nebo tam nezabrousíme? Ne, ale tak to víte, že jsem literát spíš a ta matematika nebyla úplně tak jednoduchá, ale tak tam jsou ty, ale jinak to bylo hrozně fajn. A to mě... s tou matematikou to máme společné. Ano. Hmm. No. Já myslím, že jsem tady viděl pár tváří, které mě učili matematiku a ty by to mohli potvrdit. No, nic. Dostaňme se už do toho období krátce po revoluci. Přátelé, Soňa Ticháčková založila po revolučním roce 1989 jednu z prvních castingových agentur v tehdy v Československu. Je to tak? Ano. Nebyla vůbec první? Byla. No, no dokonce byla úplně první. A teď mi řekněte, já se dovedu představit, že se člověk chce stát třeba kosmonautem, že se chce stát učitelem, že se chce stát herečkou. Ale co člověka přiměje k tomu, že založí castingovou agenturu? Mimochodem, jak se tomu vlastně tedy říká? Caster nebo castingista? Casting director je castingový režisér. Aha. Castingová režisérka, prostě castingová agentura a tak. Ale v podstatě to dřív nebylo vůbec běžný. Jako ještě když já jsem začínala, tak vlastně to se vůbec nepoužívalo, tenhle ten anglický význam. Až já jsem s tím začala a už ten casting vlastně jako je tak jako všude běžný, protože je to výběr herců, výběr prostě pro něco, pro nějakou konkrétní kulturní záležitost. No a jak se tomu tedy říká česky, nebo říkalo česky? Herecké obsazení, řekněme, no asi tak, řekněme to zjednodušeně. No vy jste vystudovala FAMU a tam je tady obor casting, nebo herecké obsazení? Já jsem vystudovala produkci. Produkci. Mm-hmm. A to už je jenom krůček. Ale velmi úspěšně jsem vystudovala produkci. Tak, ale, ano, ale pak jsem se rozhodla, že se tomu vůbec nebudu věnovat, protože mě baví víc práce s těmi herci a vlastně s tím emotivním vlastně materiálem víc, než sečítat někde nějaké částky, což je jasný, že už by se to nevyvíjelo úplně dobře. No, ale zorganizuju úplně všechno. Úplně všechno. Jo. To jsme rádi, že vás tady máme. Já se tady jenom posunu, aby jsem na vás takhle, tak je to dobrý, aby jsem na vás nekoukala. No, pro mě to je výborný celou. Ne, a pro vás je to takhle lepší? Ne, já vás koukám. Pro vás je to takhle lepší. Tak jo, tak jo. Byla to hodně velká divočina po tom roce 90 v tom filmovém průmyslu? Byla to velká divočina, když jsem se rozhodla odejít tady z Domažlic po gymnáziu a jít na Barrandov a začít prostě dělat filmy zahraniční, tak to byla velká divočina, protože to bylo velké rozhodnutí. A to byla velká odvaha a velká touha něco takového dělat a urputnost, tam byla urputnost moje, že jsem se dostala na Barrandov a že jsem mohla točit zahraniční filmy. A až po revoluci jsem si založila svoji firmu a to už jsem v podstatě, už jsem tak si věřila. To podle toho životopisu to šlo doslova samo, protože vy mluvíte o zahraničních filmech, no. Dostaneme se k tomu, ale je tam podle mě jasný první bod, který já jsem tam viděl, a to je Kolia, rok 1996, film Jana Svěráka, ano. Pro který jste dělala casting, ano. Je to tak? Ano. Koho jste tam castovala? Jako Zdeněk Svěrák byl jasný, ne? Ano, ale ještě se dostanu k tomu, že předtím jsem udělala x filmů zahraničních, ale hodně. Amerika, Francie, západní Německo a tak dále. A až český filmy se vlastně datujou až po revoluci vlastně. A Kolia byl v roce 95, získal Oscara a my jsme castovali vlastně toho chlapečka Koliu, na to se vlastně povětšinou tak jako se ptají, no tak to... Jak se vlastně jmenoval? Ježiš, jak se jmenoval? Ilja, teď už si nepamatuju, helejte. To už jsem zapomněla. No, je to rok 95. Nepamatuje si to někdo? Chalimov. Ano, Chalimov se jmenoval. Chalimov. Do té doby my jsme... Ta babička byla Liliana Malkina. Ano, Liliana Malkina. Ano, no. A jinak tam hrál samozřejmě pan Svěrák, no, Libuška Šafránková. No, a... Takže krásná práce. Jako senzační. Ale úplně senzační, protože s těma lidma se prostě dělá výborně. Mm-hmm. Jo, to je jako nádhera a všichni se obohacujeme a všichni vlastně jako do té tvorby, do toho filmu něco dáváme. Každý, ať je to z herectví, nebo z mýho prostě inspirace nějaký, z režie, všechno. Mm-hmm. Jde tak dohromady. Já jsem si jenom tady vypsal nějaká další díla, pro které jste dělala casting, román ano. Pro ženy, ano. Rebelové, ano. Cyklus České století, ano.
Bohemia, Samotáři, Jedna ruka netleská, to jsou všechno filmy, které všichni známe a nesou castingový podpis Soni Ticháčkové. A já, když se takhle koukám přes to vaše pravé koleno, tak tam vidím Zločin v Polné a něco, co jsem také možná říkal. To jsou nějaké scénáře, jste přinesla ukázat? Ty jsi řekl, že teda mám přinést nějakou rekvizitu a já jsem říkala, tak mám přinést herce nějakýho, protože jinou rekvizitu nemám, jo? Ale tak jsem vzala scénáře. Takhle jsem vzala, takhle to je třeba scéna Zločin v Polné, Viktora Polesného, to je velký formát, pak je... A to je o Hilsneriádě? To je, ano. Pak je menší scénář, to taky používáme, když potřebujeme jako rychle, tak to je Český století, Roberta Sedláčka, jo. Aha, ale pozor, tady se teďko vypad mobil na telefon, obal na telefon. Čili to bude obal na telefon Viktora Polesného, režiséra, asi. To se vypadlo. Fakt, jo? No. No a to je možný, a pojďme jenom se tady na tohle podívat, tady, Hilsner. No. To jako, že to všechno bude znovu? A úředníček. No. Marie Klímová, znal jste ji? Takhle to funguje, přátelé. No. Tady máte v té levé části toho listu, máte ten dialog. A vpravo jsou scénické poznámky. Ano, přesně. A to máte i v tom malém formátu tady. A to je i v tom malém formátu. Jo. A taky z toho vypadne mobil na mobil tady? No, nevím, co z toho vypadne, snad ne. Ne, není v tom, není. Ne, takže tadyhle, a to je taky vlastně, akorát je to zmenšená. A potom mám poslední, a to jenom, že občas se taky používá, aby jsme neměli ty velký scénáře neustále po ruce, když točíme a podobně, tak tohle je třeba úplně takovýhle miniaturní scénář a to je scénář teďko posledního filmu Honzy Svěráka Betlémské světlo. Takže když... A to teprv půjde do kin. Ano, příští rok bude premiéra. Takže to tady ale nesmíme nikomu ukazovat, protože kdyby si to někdo přečet, tak no. Je to vlastně v troubě, tržby na Domažlicku budou nula. Podle mě se to tady jako neutají, že? Mně se tady lidi vypráví, tady všechno. No a ještě tady máte nějaké fotokatalogy. No a já jenom jsem chtěla říct, protože jsem tak byla zmatená, nevěděla jsem, co všechno mám říct, tak vlastně, když si přečtu ten scénář... Toho říkáte dost? Jako? No, když jsem přečtu ten scénář, tak vlastně já vyberu z mé databáze různé varianty, jako na tu, kterou roli, takže si vytisknu takhle a potom jednám jak s režisérem, tak vlastně někdy i s producentem, ale spíš jenom s režisérem a dohadujeme si, kdo by na kterou roli mohl jít, kdo by byl jako nejlepší. Potom děláme, u nás ve studiu děláme kamerové zkoušky, kdy mám studio v centru Prahy, takže a tam už všichni mají třeba svůj text na tu danou roli nebo podobně. Tak no dobře, a teď ještě... klíčová otázka. Na co bych se vám tak jako hodil já? Já jsem vždycky chtěl hrát prince. Ne. Ve čtvrtek jsem se bavil s Honzou Čenským a říkal, že by mi to šlo. No, vám by šlo určitě, to jo. Že? Ale já vás ještě vidím úplně někde jinde. No. Víte co, já miluju takový ten anglický seriál Endeavor. Znáte to? Ne. No, tak jo. Tam jsou anglický herci, kteří jsou úplně dokonalí. A vy jste tam takový anglický gentleman. Tam je úplně do toho, do Endeavor. Tady a jako na to vyšší. Ale to angličtinu. No. No. Nebo bych mohl hrát nějakého přistěhovalce z východu. Ale to tak. Že jo? No, no. Ne, ale pamatujme si to. Ano, pamatujme ale si to. Normálně, si to pamatujte. Jste normálně anglický gentleman. A jdete číslo, Endeavor. Maila máme, a, teda hlavně a máte, tam, jo? Vy jste jednoznačně tam. Kolikátou řadu budeme spolu točit? No. Začneme první s váma. Dobře. Já se budu těšit, přátelé, se zdokonalím a Endeavor to bude hit, zejména na Chodsku. No, s tím anglickým gentlemanem jste mi tak trochu přišla do noty, protože vrátíme se k tomu zahraničí, k té tvorbě. Lazebník sibirský, Nikita Michalková, to je taky vaše dílo. A Bondovka Casino Royale s Danielem Craigem. Podle mě, teď se to taky hodně řeší, protože teď měla premiéru jeho poslední, Není čas zemřít, je to jeho poslední Bondovka. Tady to Casino Royale možná bylo dokonce jeho první, nebo druhé, bylo to na začátku. Ne, bylo to na začátku. Ale tenkrát se hodně řešilo, jestli Daniel Craig je dobrý Bond. Ano. Přijde vám jako dobrý Bond? Já už jsem to říkal v rádiu, v rozhlase xkrát a někde on byl nejlepší. Strtal to a je to strašně pohodlný člověk. Vám se víc než Brosnan?
No jo, no. Fakt jo. No. Dámy, který bond se vám líbil nejvíc? Connery. Jo, pozor, ještě tam Connery. To je velká jako rivalita tam. Connery je Connery. Jo. Ale Craig taky, a Craig taky dobrý, nebo ne? Ne. Ne? Ne. Já bych si Craig líbil. Mě taky. No. On je totiž strašně dobrý herec. To si mám rozprávět na natáčení toho Enneagramu. On je dokonce i shakespearovský herec. On hraje prostě v Londýně shakespearovský role. A on je opravdu geniální herec. No, no mě to přišlo dobrý. No ale abychom se pořád nebavili o tom castingu, tak vy jste taky vášnivá cestovatelka. Ano. Máte třeba spočítáno, kolik jste projela zemí světa? Ne. To nemám, ale udělám to, ale vím, že píšu si deníky ze všech cest a už jich několik metrů, jo. Jako na takže ano, ano. Jo, to znamená, jedu od Jižní Ameriky přes Indonésii, přes Asii, přes Afriku, jako hodně. Ale pravda je ta, pozor, že moje inspirace je paní profesorka, která mě učila, byla mojí třídní, je paní profesorka Wollerová. A ta mě inspirovala, protože ona cestovala a bývá zatleskala. Protože na to chci vzpomenout a ona tady asi bude, nebo se uvidíme, jo? Jo, je tady. Jenom aby vám to nepřišlo divné, tady skutečně není vidět na metr. Takže já nevím, čili ale na ní chci vzpomenout a ona, když jsem chodila na gymnázium, tak ona mě vždycky inspirovala tím, že říká, no a tohle země a tahle země, tenkrát se nikam nesmělo, že jo, co si tam povídat, tak to bylo hrozně složitý. No, já jsem jenom snila. Jo, o tom, co mě paní profesorka Wollerová vyprávěla. A pak bylo film, cesta. A pak jsem se snažila jako ty cesty kopírovat paní profesorku a to nejde. Přátelé, to nejde. Počkejte, ale mě ještě zaujala jedna cesta. Já jsem se dočetl, že vy jste absolvovala tu slavnou svatou jakobskou pouť do Santiago de Compostela na severu Španělska. Mm-hmm. Odkud jste šla? Z Prahy je to zhruba 3000 km. Ne, my jsme měli takovou cestu, portugalskou cestu, takže jsme šli z Porto. Jako z Porta jsme šli podél pobřeží, podél oceánu, 300 km jsme šli. Jo. Do cíle dopadlo to dobře, máme z toho zápisník. Máme zápisník, máme i certifikát, že jsem to šla. Všechno. To si dává certifikát. Ano, dostanete certifikát. Já mám očkovací certifikát. Ale... No, to já mám taky. Taky, ale... dobře. ale tohle vám dají v Santiago de Compostela, vám dají certifikát, že jste ušla tu cestu. No, když tam budete, tak prostě tak já mám ten certifikát. No a to tady, já jsem si myslel, že tohle ta kniha, kterou vy tady máte, že to je nějaký cestovatelský deník. Ne, a to je ještě další věc, to jsem... Jo, ještě řekněte, že jsem to, že teda jsem českým lvem teďko posednutá, protože jsem akademický. No já myslím, že to řeknete líp. Jo. Ne, přátelé, Soňa Ticháčková je členkou Akademie českého filmového průmyslu, nebo jak se to bude přesně. No a budu teďko... Nositelkou. Ne, nositelkou, budu vlastně rozlišovat, který film je nejlepší a který dokument je nejlepší a budu v porotě. Jo, což je teda hrozně těžké. Kdo vyhraje? No, to teďko právě nemůžu říkat. Ne, hele, ale ani tak, naznačovat. Teďko, ne, počkej, a teďko jdeme do další. Takže jdeme k knížce, no. Dobře. A ještě jsem si, k tomu jsem si vydala jednu knížku, která se jmenuje 51 text. Jsou to milostní básně s fotkama a tak to jsem si jako udělala takovou radost, a tak jsem si to vydala. Čili to jste se doma koukala nebo v kině na 50 odstínů šedi? Ne. A pak jste napsala tuhle šedivou knihu, 51 text. A víte co? Já jsem ty filmy nikdy nevěděla, protože mě to nějak jako nebaví nějak. Moji ženu to bavilo. Já jsem nikdy nevěděla, ale já jsem si prostě řekla, že to je takový, protože mě bylo 50. A já jsem to chtěla k mým padesátinám si dát, a já jsem to nějak nestihla. Takže to bylo o rok prodloužený, tak jsem říkala, tak 51, tak už tak to tak vzniklo. Ale jinak to s tím, s tou šedí nemá nic společného. Ale tak to podle mě chceme slyšet pár veršů. Tak si je... Ne, to autorské čtení. Ne, vy. Vy jste lepší. Tomáši, ty jsi lepší, hele. Ty jsi lepší, normálně něco najdi. Tak přátelé, tak já to zkusím. Je to jedno? Je to jedno, kam to...
Jsou to, někdy je to haiku, někdy je to normální verš, někdy to ne, to je jedno. Tady je o tom Dominiku Ferim, ne? Ne, to není ono, to není ono. Ne, to není ono. A tak si vyber něco kratšího. Dobře, tak já mám haiku. Něco kratšího. Abyste to pochopili, tady ta báseň začíná zamknutě do skříně. Tak, dobře, tak jinak. Tady našel jsem něco kratšího. Jo, to je zase pro milovníky biologie. Tak, 51 text Soňa Ticháčková. Nalož si mě do octa a pomalu rozkrájím kousek po kousku s nadrobno nasekanými rty a na ex vypijí trpký nálev. Už se ti kazím a nechci do mrazáku. Tak to si vypral zrovna taky hodně drsí. Takže i tohle tam můžete, přátelé, najít. Soňa Ticháčková. Mým dalším hostem je muž, pro něhož se životní náplní stala hudba. Nejen, že je vynikajícím hráčem na nejrůznější množství hudebních nástrojů, to doufám, že zjistíme, ale je také vynikající skladatel, který s hudbou objel celý svět a na jevišti stál s mnoha nejvýznamnějšími českými osobnostmi hudebního průmyslu. Absolvent gymnázia Jindřicha Šimona Bára, baskytarista a hudební skladatel Jan Stibůrek. Kabel má 10 metrů, takže to zmákneme. Dobrý večer. Honzo, my jsme se na gymnáziu potkávali, ale ty jsi odešel dřív než já. V jakých letech ty jsi studoval? Já jsem maturoval v roce 2001. Teď asi za 10 minut máme zrovna setkání po 20 letech. Za 10 minut? Já snad to stihnu. To nesejdeš. Ne, tak to přijdu později. Přijdeš na později. Dobře, nevadí. Jak ty vzpomínáš na gymnáziální léta? No, pro mě to jsou krásné vzpomínky spojené s takovým tím věkem, kdy se všechno mění, člověk se učí, rozlíží se kolem sebe a třeba basu jsem se vybral kvůli tomu, abych nemusel mluvit do mikrofonu, takže... To je dobře, že jsi si ji dneska nevzal sebou. No. Víš, jaká je naše pro mě nejvýznamnější první společná vzpomínka? No tak teď nevím, jestli mám dělat, že jsme se nedomlouvali na tom, nebo... No my jsme se nedomlouvali, ty jsi si to nepamatoval a já jsem ti to popsal. Ten problém, ty to nechci zkazit, ale já si to nepamatuju, Tomáši. Přátelé, naše první společná vzpomínka je, když jsme s Honzou Stibůrkem... To je spíš, teda jenom, jste možná jiné vzpomínky ještě, já nevím, jestli... Dobře, moje první společná vzpomínka je... Že jsme si byli v Plzni, nebo my dva jsme jeli do Plzně, nebudu to vyprávět takhle, jako kdybychom spolu od té doby žili. My dva jsme jednou čistě náhodně ojediněle vyrazili do Plzně a v Pražské ulici si ty mě vybral moje první a jedinou basovou kytaru. No, tak pořád nic teda. Nic. Ne. A ty už ji nemáš dávno, předpokládám. Já ji nemám, ale má i můj bratr, který sedí tamhle takhle vlevo vzadu. Ten by věděl, kde ta basová kytara je. Takže nic, o tom si nepokecáme. To se fakt... Ne, dobře, nic, pojďme dál, já tady toho mám hodně. Škoda, sliboval jsem si o toho víc. Nedá se nic dělat. Víš, co je kanadské bodování? To je něco se sportem. Jo, to je něco se sportem. Nevíš. Dobře, stručně vysvětlím. Jo? Je nějaký zápas, třeba v hokeji, tam dá někdo gol nebo má přihrávku a počítá se, kdo má kolik gólů a kdo má kolik těch přihrávek a seřadí se to do takového žebříčku a podle toho se řekne, kdo je nejlepší. To je kanadský budování. Je to jasný? No.
Mě by zajímalo, podle kanadského bodování baskytaristů, kolikáte jsi v České republice? Jo, tady to, hele, to takhle není. Ale je, to jenom říkáte ze skromnosti. Ne, ze skromnosti, to je prostě neměřitelná věc, z logiky věci, že jo, ta hudba jako... Podle mě jsi první. No. Kdo si myslí, že je první? Ne, spíš je to, tak, jako je tady hodně třeba specialistů na různý žánry. Někdo považuje za výhodu, že je univerzální, někdo považuje za výhodu, že se umí věnovat konkrétnímu stylu jako víc dohloubky. Takže to fakt, to není, to nejsou žádné jako řeči, prostě tohle to nezměří, stejně jako... No dobře, ale no. Třeba ty, když mluvíš o těch nejrůznějších žánrech, mm-hmm. tak já jsem si udělal určitou přípravu a ty si hrála žánry opravdu velmi různorodé. Domažlická dudácká muzika, to nemůžu začít čím jiným, že? Ale pozor, na druhé straně toho spektra, ale vlastně i na druhé straně republiky, je Janáčkova filharmonie v Ostravě. A mezi tím, plus minus, druhá tráva, Tomáš Klus, Pajky Pajk, Martina Kumžáka, se kterou si doprovázel první řadu Superstar. Takže ty žánry umíš asi všechny. No, tak... No. Takže bys měl být. Někde na čele toho kanadského hudba. Hele, tak ne, tak je nás víc, prostě voláme si, když někdo nemůže... No, tak... Maximálně. Nevím, to ne, to víc. Ne, to víc. Dobře, no tak jo. Je to náročné střídat ty žánry? Nebo už jsi všechny vyzkoušel a už to nestříděš? No, to... Mě to baví, každý ten žánr má jiný specifikum. Tam zase nevýhoda toho, když jsem takhle pak rozkročený, tak některý žánr si připadám třeba pak komicky. Takhle, když jsi rozkročený. Když jsem rozkročený mezi těma žánrama. Mezi těma žánrama, prostě až nějaký, mám hrát na nějakým hard rockovým... Takhle to možná taky vypadalo komicky. Jo, na nějakým třeba hard rockovým koncertě, tak vychvěl mi třeba víc vlasů a nemám, tak jako... To je, a bude to jenom horší. Jo. A nebo žádný, ale tak to je prostě, to k tomu jako patří, no tak mě jde vždycky o ty písničky, no. To, do čeho je to zabalený, je trošku jedno, takže spíš jako... A oni vždycky toho basketaristu navíc strčejí dost dozadu, že? No, proto právě. Jo. Mě to baví. Fakt? Jo. No. No, já jsem... Já tady jsem to... čekal, já jsem tě měl poslouchat, o čem se byl, já jsem se zapovídal s Kamilem Jindřichem, pardon, že jsem tě neposlouchal teda, a protože jsem měl, tady to mám, to místo mám spojeno prostě s trémou, protože jsem hrával na housle. A tady jsem vždycky byl z toho úplně nervózní, byť na to vzpomínám fakt s láskou, ale byl jsem nervózní jako dneska, až mi pak z toho zachránila právě ta basa, kde oni si mě jako strkají do zádu a já tam prostě tak jako hraju, vím, že jsem důležitý, že jo, takže, jasně. Víš, takže dobře. Já jako baskytarista taky no. Vím, že jsi důležitý, no. Že jo, to je jasný. No, já jsem tady vyjmenoval pár známých jmén, ale nemůžu se tě nezeptat na Karla Gotta. Co jsi s ním odehrál? No, takový ty záskoky právě, že přesně ten kolega basista třeba nemohl, takže tam přesně došlo k tomu, že to bylo třeba na poslední chvíli, v tom je možná pak jako to jedno specifikum tady toho zaměstnání, že musím být jako připravený rychle přijet a chirurgicky to vyřešit přesně, nesmí se stát chyby a tak, takže to, já nevím, to bude nějaký, možná, vystoupení v rámci nějakých plesů nebo vlastně nějaký koncerty s orchestrem třeba, tak... No, třeba Oku Arena? Ne, tam jsem nehrál s Karlem. Pro kolik si hrál v životě nejvíc lidí na živém koncertě? Asi v té Oku Arena, možná nějaký venkovní akce byly, kde je třeba tako desítky tisíc lidí. Asi, desítky tisíc? No, asi to se stane někdy, jo. Když jsou jako... To se stane. No, až přijdou. Když přijdou. Oni teď moc nechodí, viď? Ale oni zas budou. Tam už není pak jako rozdíl, tak když já... většinou nejsou vidět ty lidi jako tady, že jo? Takže je to dobrý. Tady jsou taky desítky tisíc. To jsou lidi, jo? Jo, ten smích není z reproduktu. No, teď jde do kin, Soňo, je to pravda, teď jde do kin dokument Karel, konečně, o Karlu Gottovi, tam jste na to asi casting nedělala, že jo, tam to bylo jasný. Kdo tam bude hrát? Jsi tam? Ne. Nebo já nevím, asi ne. Ne? Ne, tak fakt jako, to bylo prostě kolem tady toho mistra jsem motal hodně lidí a hodně kapel a
já jsem byl úplně jako jedno z těch koleček, takže jsme se jako párkrát bavili, ale on mě třeba nezval na narozeniny, nebo mi nevolal, jak se mám, nebo tak. Normálně jsem tady v tom... Třeba to v tom filmu překvapí. A tady to, co máš pod sebou, to je co? To jsi taky, jo, to si napsal, tak ne? Já jsem si, mě Tomáš totiž řekl, ať si vezmu sebou nějaký rekvizity. No jistě. A ty jsi si nevzal basovou kytaru, že? Co má vztah k domažlicím. Tak tohle to jsou, to je právě s tou Janáčkou Filharmonii, jsme v nějakou desku, tohle to je skutečná deska. A to jsou písničky Tomáše Kuse, který jsme natočili se symfonickým orchestrem, já jsem dostal na starosti to zaranžovat. A byl jsem drzej hodně, Tomáš mě nechal, a já jsem to celý tady napsal u piana v domažlický hudebce, tak mi to tak... Celý tohleto? Celý tady to, no. Pak jsem to tam poslal e-mailem a pak jsem to natočil. A oni to nahráli? Jo. A ty jsi to taky si natáčel? Já jsem taky natáčel. Taky si to natáčel, jo. A pak tak mám tady ještě desku. A škoda, že teda tady seš, tady je Klus? No, no, jak to jsou, hele, já tam jsem vevnitř na jedné fotce, takže to... Takže tě zase šoupli do záru. Hele, takhle to Tomáši není, že mi zase šoupli do záru. Já tam mám svoji roli, která je, v kterým je fakt dobře. Mě tady na to nenakutá. Počkej, počkej, a tady já tě teda hledám. No, tak počkej, tak já se najdu, samozřejmě vím přesně, kde jsem, že? No, konečně. Jo, Soňa, taky se můžete podívat, je jasný. Je to obráceně? Ne, já na to vidím. No, někde tady je to. Tady. Už jsme na 40. A tady to už jsme na 40. Pojďme to ukázat, musíš mi pomoct. Tak, přátelé, tady. Tady. Jo? To je co? Držíme to, aby nám to nevypadlo. A tohle je co? A tady to je deska u kolíbavek, to právě jsou krásné texty Robina Krále, úžasného textaře, který sbírá jedno ocenění za druhé, má zlatý stuhy, magnéziali, který píše krásně pro děti. A vynesli jsme spolu takový koncept, že jsme udělali u kolíbavky, já jsem je zhudebnil a poprosili jsme Jaroslava Ronu, aby nám k tomu ke každé písnice namaloval obraz. A ono to dopadlo. A já jsem to celý natočil sám u domažlický hudebce, kterou jsem si pronajal na měsíc v létě. A musel jsem to točit všechno v noci, protože byli žně a jezdili kombajny přes den. A počkej, jsme to museli... přes domažlice jezdí kombajny, když jsou žně. Byl jsi někdy? No, tak byl jsi někdy tady. Koncem srpna, koncem července, začátkem srpna, třeba fakt. Ty mikrofony jsou dneska strašně citlivý, to bylo úplně no. To je no. Takže jsme to natočili no, v noci a je to možná takový až moc temn, čemuž ještě ten Jaroslav Rona docela pomohl, ale lidi i děti u toho usínají poměrně rychle. Jasně. No. Počkej, ale Robin Král, to je jméno, které tady mám. Ano. Vy máte spolu unikátní platformu. To se teda píše na té platformě, že je unikátní. Ano. Song pro tebe, na které si může kdokoliv objednat píseň na přání. Je to tak? Ano. Takže já si můžu, jak dlouho ti to tak trvá? Na tu písničku tak takhle. To je takový jako tajemství výrobní, že jo? My to máme... Já bych to potřeboval asi tak za 10 minut. Máme standardní dodací lhůtu 3 týdny. Ne, za 3 týdny tady lidi už nebudou sedět. No, no. Ne? No tak no, rychlejš to nejde. Nejde. Nebo jde, ale... Ne. On tady není ten král, viď? Přesně tak. My to děláme důsledně tak, že z hudebního urobeného texty. Unikátní je to v tom, že to děláme jenom my takhle oficiálně. Jo? No. Fakt? Myslím si, že jo. A nebo to aspoň bylo... My jsme to vymysleli, no my jsme to vymysleli samozřejmě ze zjištěných důvodů, když přišel covid v březnu, tak jsme viděli, jak se všechno vozí domů. Všichni si objednali všechno domů. A si říkali, já nemůžu na basu, když je tady prostě něco. A Robin říká, tak pojďme udělat písničku do domu. Takže jsme to takhle udělali, podpořil nás v tom Samsung a... Nemůžu, pardon, takže nás tam podpořila jedna firma. A od té doby to funguje, je to bezvadný, dali jsme práci hodně lidem. Ještě, že jsi nepřišel v tričku té jedné firmy? Ne, ne, to mám se jinou firmu, to už jsem můžu. Ale tu neznám, tak to no, je prostě, takže písnička pro sebe. Tak to kanadský budování. Jo. Ale vyjasníme si to. Přátelé, Honza Stiburek. Já jsem původně měl v plánu, že
během našeho posledního rozhovoru tady Honza složí písničku o těchto oslavách, ale dodá ji až za 3 týdny, kdy ty oslavy už nikoho zajímat nebudou. Ale 150 let tomu gymnáziu bude furt, to je výhoda. No, mým třetím hostem je dáma z oblasti, do které jsme dnes zabrousili skutečně jen okrajově, a to konkrétně v tom kanadském budování. A je to dáma z oblasti sportu, ale také lékařské vědy. Vystudovala gymnázium Jindřicha Šimona Bára, byla vynikající sportovkyní a třeba jednou zase ještě bude. Dokonce to dotáhla tak daleko, že reprezentovala Českou republiku na letních olympijských hrách, a to konkrétně v roce 2008, a bylo to v Pekingu. Byla také držitelkou českého národního rekordu, a teď už řeknu, že to bylo v hodu kladivem, a některým z vás je možná jasné, že to je Lenka Ledvinová, Daná Valešová. Lenko, ahoj. Ahoj, Tome. Ahoj. My jsme se taky potkávali na gymnáziu, ale zatímco Honza odešel dřív než já, tak ty jsi tam pak ještě chvilku vydržela. Tak v kterých letech jsi studovala? Já jsem tam byla od roku 1996 do roku 2004. Mm-hmm. A doufám, že se taky zeptáš na nějakou naši společnou vzpomínku. No ano, pojďme do toho. Tam jsem na tom teda jako já, je podobně jako Honza předtím se mnou. A to je už takový úděl žen, že? Jo, jo. Je to tak, že jo. No, to je jedno. Kdyby tady byla moje žena po pravý ruce, tak to bychom se dozvěděli věcí. To je jedno, tak pojď sem s tou vzpomínkou. Ne, to já si pamatuju, my jsme moc jako nahory nejezdili, ale jednou jsem se tam ocitla s Evou Špatenku někde na horské chatě a vlastně tam nějak už trávili zrovna prázdniny. No. Ale byli jsme ještě jako hodně malí tedy, takže... A to je celý? Jo, to je celý. Že se směl, rád líbil, pak samozřejmě jsme vyrostli a už se to líbilo. Yes. Tak to je stejný jako v Honzi, taky jsem o toho čekal víc, od té historky. To by si si ale pamatoval už snad. To bych si možná, to je pravda, to bych si pamatoval. Tak jaký to tenkrát bylo na gymnáziu? No tak samozřejmě, jak jsme tam byli 8 let, tak všichni asi víme, že jsme tam prostě prožili těžké roky, roky puberty, takže to bylo asi těžké jak pro nás, tak pro profesory, a těch bizarních jaksi vzpomínek je spousta asi. Ale já ráda vzpomínám hlavně na takovou tu, bych někoho neurazila, takovou tu starou gardu profesorů, kteří ještě učili moje rodiče, pak učili mě, navíc učili předměty, kterými byly poměrně blízký, takže... Například? Odkladivem? Tak taky, samozřejmě tělocvik mám taky v plánu zmínit, paní profesorka Maxová, sice mi uštědřila několik poznámek za drzost, ale jinak jsme vycházeli výborně. Ale ráda vzpomínám na matikáře, fyzikáře, hlavně na paní profesorku Hryanovou, paní profesorku Žákovcovou a pana profesora Fajta. Ty prostě mi zůstaly jako ležet v srdci hodně hluboko. Já myslím, že to je na potlesk, přátelé. Proto jméno. Díky. Nebyla se spodívat na škole na těch otevřených dveří? No, nebyla jsem. Nebyla. Já jsem tam byl, cítila by ses tam jako doma. Je to tam... Pořád stejný. Jo, pořád stejný. Dlaždice jsou jiný, jo? A jinak mi to přijde furt stejný. V tělocvičně stejný. To jsem zavrhala. Gymnastická malá tělocvična taky. Tak na tu vzpomínám, no, ale nerada na tyhle zrovna. Vyraž. No, já vím. Tyhle ty výjimky. Tady máš ale něco takového růžovo-zelenýho. Ano, tady to jsem je, to si... To je prostě to kladivo. No to je taková společenská verze, kterou já jako nosím do společnosti. No to já taky jako nosím ještě do společnosti, tuhletu verzi. Je to jako bezpečnější varianta. Jo. Protože je měkká, že? Je měkká. Kladivo je celý kovový, takže... A kolik váží? Tohle to má 0,5 kg a moje má 4 kg. A chlapský má 7? 7 a čtvrt. 7 a čtvrt? 7 a čtvrt. Přidali, ne? Něco? Ne, nepřidali. Vždycky to bylo 7 a čtvrt, jo? Stovky. Dobře. Dáme to kolovat? Můžeme určitě. A nebo se bojíme, že to dopadne jako s těma kruhama u kouzelníka? To jste taky kastovala? Obecnou školu jste taky kastovala? No, tak to už se nevrátí. Já myslím, že by se vrátilo, kdo by si jako dostal domů kladivo. A ještě teda se přiznám, je to kladivo mojí dcery, který dostala, když se narodila, od mého tatínka trenéra, takže bych ráda, aby se vrátilo, jestli ho teda pošlu. Takže dáme to kolovat, jo? Jo. Tamhle vyjmenujeme někoho zodpovědného. Včera tam stál vaše kozina, někoho tam nevidíme, to nevadí. Dáme kolovat to kladivo, zajímá vás, jak vypadá to kladivo? Jo, to tímhle kladivem Lenka hodí až do Klatov. Jo, tím 4
Kilovém už to není tak dobrý, tak musím hodit jenom do první řady. Je tu někdy nebo čau? Tak, jasně, čau, ano, nazdar. Takže, a hlídáme to, jo? Každý si pamatuje, kdo byl poslední, kdo to měl, jo? No, já jsem mluvil s tvojí nástupkyní na pozici držitelky národního rekordu, Katkou Šafránkovou, která byla potom v Londýně a v Riu na olympiádě, a říkala, že ty by si to chtěla mít celý růžový, to kladivo. No tak to by byl můj sen, ale bohužel jako už existuje růžový kladivo. Ono mi to právě říkala. Ano, světová rekordmanka Anita Vlodarčík má své růžový kladivo, ale tak daleko jsem to teda nedotáhla, takže mám smůlu. No. Jako na ten světový rekord, jo? No. A kolik je světový rekord? Teďko 82, 30 asi. 80. A kolik je tvůj osobní rekord? 70,5. No ale zase jsi byla první Češka, která hodila za 70, že jo? To je pravda. To... A to bychom měli ocenit. Který to byl rok? Poprvý 70 jsem hodila v roce 2009, pak ještě 2010 jsem to zopakovala jednou. A od té doby už nic? No, v té doby jako to šlo dost kopce se mnou. Jo, jo, škoda. Ale pojďme ještě zůstat tam, když by byla na vrcholu toho kopce. Já tady mám napsáno rok 2007, 20. kovy, stříbro mezi 22letými Evropankami v Debrecínu v Maďarsku a bronz na univerziádě v Bangkoku. To jsou tvoje nejcennější medaile? To byla jako pro mě výjimečná sezona, ta 2007, tam opravdu tu výkonnost jsem měla stabilní, nevím jak to, že jiný roky to nešlo, ale tam se mi opravdu dařilo, no. Takže asi ještě trošičku veš, stavím ten bronz té světové univerziády, protože to je vlastně soutěž v rozsahu olympijských her, ale pro vysokoškolské studenty, takže tu tady taky mám na ukázku. No tak to pojďme ukázat. Teď se teprve ukážeme, jestli jsi odvážná a jestli necháme kolovat i tu medaili. Taky bych ráda, aby se vrátila. Tak to si tady necháme. To je největší, kterou mám, tak jsem ji vzala samozřejmě. Jo. Dobře, no. A pak jsi ale byla na olympiádě, vlastně na olympiádě v Pekingu. Tam to bylo docela dramatický se tam kvalifikovat, že jo? To už Katka, která je mladší, taky házela. A ty jsi to nějak hodila v posledních závodech? Jo, tam to bylo hodně na poslední chvíli, no, ale jako celou dobu to nějak k tomu jako směřilo, že bych mohla ten limit hodit. To byl tenkrát taky vlastně český rekord, bylo to 69 metrů, takže to jsem pak hodila jako dost na poslední chvíli a mohla jsem hodit na olympiádu. Jo, jo, jo. No, já bych to profrčil, co se týče výsledku na olympiádě 26. místo, že 67-17, což byl tehdy tvůj druhý nejlepší hod v sezóně. Ale samozřejmě všichni to známe, ty historky, že jo, kolik se tam fasuje těch kondomů a tak dál. Já bych jenom podotknul, že v mediální vesnici se ty kondomy nefasujou. To ty historky. Jo. Tam není tak bezpečno, koukám, která ne, tam je podstatně bezpečnější totiž. No a tak co nějaký tyhle ty historky z tý, koho si tam potkala, komu si rozlila džus na záda v hromadný jídelně, s kým jsi udělala fotku? Takový... Kdo se ti líbil tam? Historik. Nebylo to na horský chatě, ale kdo se ti tam líbil? No... Já tam tehdy ještě nebyl. Já jako marně vzpomínám na tyhle ty věci, to už se mi nějak vykouřilo hlavě. Jo, takhle. Dobře, no tak jo. Tak to já, už není prostě. Já se zeptám ještě někoho jiného. No a pak teda rok 2009 rekord a pak už si pomalu začala končit? Pak 2010 jsem vlastně ještě se nominovala, poslední byla moje velká akce mistrovství Evropy v Barceloně v tom roce 2010. A tam už to ale jako, tam je to pík? To byl jako zájezd super, ale výkon už nebyl tak úplně super jako tam. Ale bylo to už spíš taky moje loučení, protože ten rok jsem dodělala medicínu a potom jsem věděla, že prostě se vydám jinou cestou, než cestou vrcholového sportu, takže... No a teď pracuješ na první interní klinice fakultní nemocnice v Plzni na jednotce intenzivní péče. Takže to si vystudovala v době, kdy si házela kladivem, jo? Jo, tu medicínu jsem udělala, to šlo jako docela dobře naštěstí, během jako tady toho vrcholového sportu. Během tady toho sportu, jo. Teď tě napadá, jestli třeba Vlodarčíková taky u toho vystudovala medicínu. No, to dá asi... Dá těch 2,80. Asi ne, no. Ne. Ani na univerzitě nebyla, takže asi nestudovala. Ani něco, ale zase 12 metrů rozdíl, no, tak já to... No, 12 metrů, 12 metrů, no. Máš dvě děti, viď? Simonku a Marečka, že jo? Ale zase chceš házet. No já už jsem učinila několik takových jako poloúspěšných jako pokusů o návrat.
Takže první byl ještě před dětma, když se mi jako začalo stejskat po tom házení, tak jsem začala trošku víc trénovat v roce 2014. Myslela jsem si, že po trénuju 2 roky, bude to do Ria na olympiádu, tak to taky nevyšlo. A potom v roce 2016 teda to už bylo jasný, že to nepůjde, takže to jsem porodila Simonku. Potom jsem začala zase házet pořád, 2018 Mareček. A pak jsem teda se do toho jako hodně opřela a minulý rok jsem ještě získala po 10 letech od toho posledního svůj titul, 5. titul mistryně republiky, takže tam jako tak tam se dařilo. Loňská sezóna byla hezká. Ale Šafránková byla zraněna. Přesně, ta byla na operaci s kolenem, takže no jo, no. Musíme jako využít své šance, my starší. Tak příští rok na férovku. A to ona má výhodu prostě toho věku, jako to tělo nemládne. No hlavně asi o 2 hlavy vyšší. To taky. No. Přátelé, olympionička Lenka Ledvinová, Dana Marečová. Děkuju. No. A vzhledem k tomu, že doufám, že ještě máme pár minut, tak bych moc rád teď vám řekl to, co se stalo před malou chvílí, předtím, než jsme šli sem na pódium. A pakliže máte vy třeba nějaký dotaz, tak jsem s ním, ale ještě mi dovolte něco říct, protože něco se tady stalo úplně neuvěřitelného. Tahle ta debata, tahle naše talk show tady seznámila 2 lidi, který spolu jdou v pondělí do práce. Ne, to řeknu já. Vy pak řeknete, co budete dělat. Který spolu půjdou v pondělí do práce, věděli o tom, ale neznali se. A teď bys mohl nechat lidi hádat, kdo s kým půjde do jaký práce. Já jdu házet kladivem. Já chci být slavný herec. A Honza bude hrát, víš? A já radši na tu jipku nepůjdu. Ne, už mi to nechceš. No dobře, tak jo, tak počkej, ale tak teď... já jsem chtěl říct, abys to řekl ty, ale podle mě nemáme šanci, tak to řekne Soňa. Ne, je to dobrý, tak to řekni to klidně ty to. Ne, já už jsem to nastínil. Já to neřeknu. Se to vdělá, já to neřeknu. Ne, ne, Honza to řekne. Teď, tak jestli to neřekneš, tak to řeknu já, pojď. Jo, tak my jsme se poprvé viděli dneska. Dneska jsme se poprvé viděli a v pondělí se sejdeme v divadle Jary Cimrmana. Což je to neuvěřitelné, protože tam Jan Svěra dělá konkurs. Jan Svěra dělá muzikál a konkurs a Tomáš Klus k tomu dělá muziku. A Honza to bude a my tam spolu budeme. A teď jsme se na tom domluvili. Teďko, před chvílí. Tak krásně si to řekl. Já bych to líp neřekl. Je to muzikál, který se jmenuje Bránický zázrak, napsal Honza Svěrák, Tomáš Klus napsal muziku a máme 3 dny v divadle Jary Cimrmana takový kamerový zkoušky u piana a tak a Honza tam bude. Já mám na starosti hudební nastudování, takže si konečně můžu vylečit veškeré svoje mindráky, současný, nebo vlastně z té celé kariéry, kdy budu moct říkat ty ne, ty jo. No to se nestane, samozřejmě, to nebudu. Mám dotaz. Bude tam nějaký anglický gentleman? V tom muzikálu. Budou tam bezděláci. On má pravdu, jsou tam bezděláci. Kolik mám přijít? Tam se úplně nehodíš, ale ne? Dopíšeme. Voláme Svěrákovi, dopíšeme. Nebo podle mě sportovního komentátora bych mohl dělat muzikálu, jako. Jo, to se pak domluvíme vzáruň. To se domluvíme, to děláme. No, výborně. Takže my spolu pracujeme další 3 dny v pondělí, tady středa. Výborně. A já se začnu občit házet kladivem. Já to zkoušel. Ještě můžeš být naše pacientka, ale... Já jsem to nechtěl. Jestli se chceš sejít, tak možná to je lepší. To bude možná blíž. Jo, to bude určitě blíž. No, přátelé, máme nějaké dotazy? Jsou nějaké dotazy? Já jsem si myslel, že včera, když tady byla ta skupina studentů, že se nebudou na nic ptát. To měli povinně, ne? Cože? Ty to měli povinně včera. A oni se ptali a tady se nikdo neptá. Tak to máš, máš tu rodinu, ne? Tak... Cože? Rodina má rozdruce. No, to je na ty vždycky největší spolech. Přátelé, vy spolu budete pracovat od pondělí. Je tam dotaz? Ano? Já od čtvrtka půjdu za Lenkou. Ano. Je pan ředitel, dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat pana
pana Sivurka, který si pamatuje, že na gymnáziu vlastně začíná. Já jsem hrozně rád, bohužel k tomu nebyl úplně... V laboratořích chemie se začínal na posun. Ne, úplně na to nebyl prostor. Já vás strašně rád vidím. Já taky. Dobrý den. Já bych vám aspoň tady tím způsobem. Já bych zatleskal určitě, děkuju. Jste byl jeden z nejpřísnějších pánů profesorů a přesto nás vzpomínám z lásku, kde jste mi dal obrovský prostor. S mojí kapelou jsme mohli začínat na půdě domažického gymnázia. Tak vám za to takhle děkuju. A já jsem chtěl zeptat, jestli z toho máte nahrávku? Mám, na videokazetě. Já jsem vám chtěl nabídnout takhle. Já se musím zastavit za náma někdy. Díky. A ještě mám jeden dotaz, když už jsem se postavil, on mi to je těžko. Paní Ledinovi, bych se rád zeptal, jestli ještě trénuje plenčí? No, už ne, teďko máme úplně lepší tady prostory v centru města pod Sokolovnou, takže na Sokolišti teďko tady, když jsem v Domažlicí. Tak nejlepší vzduch. Určitě, ale bylo tam vždycky hrozně moc kopřiv, takže na to taky ráda vzpomínám. Děkuji za odpověď. Děkujeme. Najdeme tady ještě nějakou zdviženou ruku. Já bych se chtěl zeptat tvýho bráchy, jestli má tu basu. No, on jí má. On odešel. Ne, je tamhle a má jí. Super. Má jí, ale nechce mít. Takže to není to, že jsi nelhal. Tak se to stalo. Já nikdy nelžu. Krásná modrá janta. Ano, přesně. No, protože my v televizi nikdy nelžeme, ne? To nevíš. Já mám televizi asi 20 let. To jsi si nikdy neslyšel, tak to my nelžeme. To my nelžeme. No, přátelé. Vy spolu budete pracovat od pondělí, my spolu doufám pracovat nebudeme od pondělí ani v dalším horizontu. Záleží, co děláš dneska večer. Že akutní alkoholická hepatitída u nás jako končí. Jo, tohle. Tak sraz naší třídy proběhl u dvou čajů zázvorových, jednoho desertu v obsazení 4 lidí a pak šli všichni a pak domů, takže asi ne. No, takže... Přátelé, já vám moc děkuju za pozornost a poprosil bych ještě jednou, abyste ocenili Soňu Ticháčkovou, Honzu Stiburka a Lenku Ledvinovou Valešovou. Já věřím, že to bylo zajímavé povídání. Děkuju vám moc, že jste přišli. Děkuju vám moc, že vás zajímala 150letá historie gymnázia Jindřicha Šimona Bára a taky současnost. A jak říkala Lenka, nepřežeňte to, ale jak jsem to tak zaznamenal, tak celé město těmi oslavami žije a věřím, že bude žít dlouho do noci.